Za chvíli to skončí. Neskončí. Ono to může samo skončit. Jo. Jak to? Sakra, ono to nejde. O, to by bylo podvádění. Když za jedno, i za jedno to železo dáš jeden, a kdybys měla jedno jakoby železo proměnit za 9. Pojď, budeš mít, dát spoj s Bohu. Jo! Trojka. Dáš mi dvojku, jo. Proč to mě hazáš? Když ty máš trojku, ne? Já nemám, já umřel. No, tak pojď, tady. Nemůžu. Já když tady budu pořád. Tak já jdem tady. Hele, pozor, jeden jde nahoru, Střel toho. Já jsem pořád tady, vidíte mě? Kámo. Dík. Co je? Teď mě někdy vrátím. Tak. Dám mi okýtě. Ahoj, tady Adam. A vítám vás u mého prvního videa ze serveru Survival Games. Jo! Jsme tady z The Pink, úplně nahoře. Na ruském kole. Hele, chci mu ukázat kačenky. Jo, kde? Tamhle jsou! Jupi! Hop! Hele, já lítám. Já jdu do helikoptéry. Je se stěný. Jo, hele, už jsem u ní. Jsem u ní! Já jí. Vrátilo. A mě to buguje. Buguje mě to, pomoct! Pojď do kačenek. Už. Tak, to je moje. No tohle je moje. Jsem u ní. Víš, já se stěním. A půjdem hrát co? A jde ještě jdem na lopička. No. Annihilation. Ne, Annihilation ne. Tohle je Wars. Co? Jsme mu nezaplatili, když jsme šli na ruský kolo. Bad Wars. Jo. Hele, se tady. Tak jdem. Prodavačka. No. Párky v rohlíku. Jeden párek v rohlíku, prosím. Tak jdem. Tady máte. Ježiš. Hoj, počkej, tady je nějaký gamerovec. Fake gamer. Tadam. Možná to je gamer. Není. Hele, ta, ne, to už hraje. Teď máš lagy? Ne. Už ne. Tak, tady pojď na... Jenom si vypnu mapu. Ono všechno je plný. Všechno. Ale není. Hele, tady pojď na to, na Bed Wars 18. Jo, vidím to. Ježiš, jenom se to. To je normální. Počkej, jsi tady. A už. Nakýsi. A jo, to byl lag, oni tam vypíšou. 18? Jo. Mě tam ještě nenačetla. Proč mě to vyhodilo? Server, hele, mě taky mě úplně do nevím. Snad natáčím, ty. Jo, natáčím, co si to nevyhodí. Hej, co s tím je? Jo, už. Nevím. Ježiš, já ukázal své. Toto, voda. Tato. Jinak tam mám jenom obyčejný, jak každý. Začal jen. Jako Jirka Král? Uh-huh. Nejdeme skočit do portálu. Jdeme tu na Bed Wars. Na lobby jedna. Hele, tady šestka. Přesně dva lidi tady chybí. Ježišmarja. Dělej to je úplně jedno, že jsi na Bed Wars, ale dělej. Pojď na Bed Wars, Adame. Já se snažím. Jsem tady. No a šest. Ježiš, tahaj ten cík. No a pozdě, šestka. Ne, to já jsem nejistý. O, úplně luxu. Hele, dělej, šestka, dělej. Kdo? Dělej, blevo. Dobre, tady. No. Oni se tam připojí. No, tak pozdě, no. Počká, to stihnu, odpojí se nikdo. Ne, neodpojí. Chápeš, že je to plný. Hele, 21. No, živi na mě. To nejsem. K zeleným. Modrej. Modrajem. Modrajem.
počkej, co to je Boulder? Bajer. Co to je? Co to je? Nevím, to je nějaký tanky. To určitě pomáhá gamerovi stavět. No, jo. Bajer. Pojď k zeleným. Ne, jdu. Co? Nejdu. Proč? A jak se jmenuješ vůbec? Já jsem u zelenej, ty kokosy. Aha, já jsem se šel podívat na materiál. Jo, kdybyste se někdo koukal, tak tady je redstone block. On je u červený, škoda. Tady je redstone. A u červených už být nemůže. No. Hm. Že vám budu určitě kýty nebo číty. Padni, padni! Jo, já byl ve vzduchu. Jo, ale co tohle to zase za drobost? Vintail. Co? Znám to cestu. To je Vintail, ale to je. Znám to cestu. Já si počkám, dočkám. My jsme tady minule hráli jenom dva a vyhráli jsme celou mapu hru. Hej, jako všechno nedostáváš ty, už to stačí, ne? Tady máš. A jo, oni tam jsou další tři, prosím tě. Fakt, že bychom tady byli všichni čtyři. No, dělej, vystavět. No vůbec, já nestavím. Jdu si pro železo. Dej mi železo. Já mám jen dva. Jedna železo. Potřebuju čtyři. Kolik máš železa? Měl. Tak potřebuji jenom na čtyři. A ty stav, prosím. Jasně. Ještě jedna. Tak, super. A co budu dělat ty? Jinak, jsem rád, že mám 5 odběratelů. A co budu dělat ty? Nic. Jdu za tebou. Jo. Hej, kde jsi? Tady, slaven. Nestavíš? Slaven? A venčí upasl přece. Přece. Jsi Jdi pryč. Jdi pryč. Počkej, jsi tady sama? Kde jsi? Počkej, já hned přijdu. Stůj. Tak pojď v posteli. Jo. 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 A pojď se, pojď sem. No. Ach jo, jedničku. Co je s jedničkou? Počkej, ještě jsem ti nedal všechno. Dál. Nedal. Na. Jo, dík. A na. Ahoj. No bloky, dík. Ty fakt potřebuji. A já jdu stavit do prostředí. Krijte mě lidičky. To je ohraničená. Ohranič to až k cestě, ať prostě není průchod. Co to asi dělá? Úplně všude. Ty vám tady je želu. Ježišmarja! Já pustil shift. To je strouba. Takže tu výbavu, co jsi mi dělal? Jo. A dvě, ne, já si ji udělám dobrý. Chceš, tak dobrý, já už to mám, Takže ti tři irony dávat nemusím. Ne, v pohodě. Prostě to pohraničím, aby tady nebylo přečtit. Přesně, super. Čau, vesničo, ne. A chceš bloky? Ne, jo, ne, jo, chci. Ale jich mám ještě. Já taky pár mám. Krumpík by se mi hodil. Tak na, já ti dám krumpáč. No. Tady máš a tady máš. Promiň, nic toho nemám.
Ježišmarja, díky. Hej, ale jak to, že my jsme jenom tři, to vlastně jako není fér. Pohodě. Ježiš, kdo tady udělal železný blok? No. Kdo? Tam ten, co s náma hraje. Trdlo, trdílko. Jinak, ten, jak se to jmenuje, odkaz na Segry kanál, budete mít určitě v popisu, to udělá. Jo, dík. A IP adresu na tenhle server určitě taky. Jinak, kvá pomoc, dělej na nás náběh. Jo. Doktor utočí. Nebo já ho zabiju. Zabiju ho, mám ho. Někdo má legendární spor. Já ho sundal. Niko má legendární. Viděl jsi, tak jsem ho sundal. Jsme zelený. Jo, my jsme zelený. Jo. Hej, a jako Niko je s náma. Ježišmarja, mě sundal. Ahoj, jsem zpátky. Pomáč, mě uvěznili. Jo. Pomáč. Já jdem si nahoru, on tady někde je schovaný ten. Tak dobře, pomáč. Tak já si jdu nahoru. Ne, dobrý, já jsem se pomáč. Mám pro tebe krumpáč. Tak. Tady pojď na. To jsi přišla brzy. To máš krumpáč. Jo, super, dík. A z těch 20 jdou železa, co uděláš jako? Já. Mám 23, ale to je jedno. Sorry. O, moje. Já ti zabiju. Tak, 4 mi stačí. Hele, on je u nás někde schovaný žlutej a já ho potřebuji najít. Počkej, já ho najdu. Počkej, musíš jít tady dolů hezky. OK. Tak hledal. Hej, ale oni nemají šanci nám vnitřit postel. Když tak mi pomůžeš, jo? Jo. Ještě ve jedno dolů. Skočím. Hele. A tady není. Pomoc. Pomoc. Pomoc, jsem tady uvězněný. Hele, modrý umíraj, zabíjí je červený, tak kde to bude? Jo, takže červený jdou na modrý, to... Jo, tak to je super. Takže by mě to vadilo, jo, ale bojím se, že pak jdou na na. Ježišmarja, pomoc, bez mě to nezvládne, tak. Tak líbí, jestli k nám někdo najde. Pomoc. Já to sám nezvládnu. Hele, Niko umřel. Ten, co měl tamto. Padám. Končím. Ne, já ti jdu ohodit. Já jsem tady zval o pomoc a nikdo mě nezachránil. Já za to nemůžu. Jste na mě zlí všichni. Jo, já to vezmu. Hej, dej mi to. Ne, to je moje. Hej, dej mi to. Čekaj, třeba mi padne legendární sword. Mám ho. Adame. Chestplate 3. Vrať to. Oh, ale dělej. Ty máš chestplate. Jo, a jaký to je? Nevadí. Ne, ale fakt jdi, já si to tady udělám, no. A kdybych měla... Chestplate! No. Jakej? Hádej. Jedna. To si vezmu. Jo, mám to. Máš lek tvár? Svižnost. A rychlosti. Svižnost. Svižno. Jo. Oh, červený! Ježišmarja! Pomoc! Mě zabijou! Ne, pomoc, já ti pomůžu. Já jsem ho vypl. Jo? S rukou. Tak máš ještě tady ten. Dělám nám rychle meče. Tak dělej, bomba železnej! Kde jsi? Mám pro tebe meč. Mám pro tebe meč. Vypl mě. Já ho vypnu, neboj. Hele, už drhá. Ježišmarja, pomoc. Ty kreten. Teda. Omlouvám se, tak. Říkám, že půjdu na nás. Ježišmarja! Hele, už drhá. Fakt? Jo. Sundejte ho. Jo. Jo, tak to bylo dobrý. Tak teď jsme v háji, protože... Doktor! A já říkala, že je u nás. Počkej. Zničil zelený. No? Aha, to jsme my. Ty vole. Ježišmarja. Dělej, tady se schovej, tady ke mně. Kde jsi? Tady, a dělej, drži. To nepomůže. Je červený. Ale jenom my dva. Ale červený jde, je u nás. Drži. Jo. Ale jde nahoru. To nezvládneme. To nezvládneme. Drži. A ten doktor je ale i někde u nás. Bacha. Schováme se pak do postele, ne? Jo. Pojď do postele. Ještě ne, vrať se. Jo, dělej, pojď. Dokud nevrejdou. Už odešli. Nevrejšli.
Nebojím. Pojď. Já se bojím. Dělej, ten mi to musíš kopat. A nebo ještě co? Nebudeme se. Jo, tam se schováme. Trši. Držím. Ježiš, já nemám bloky. Tak. Tak to můžeme rovnou umřít. Ne, nemusí, tady budeme se schovávat, dokud neskončí hra, hele, pojď ještě nic, tady pojď ke mně. Hej, počkej, já mám nápad, pojď. A tam půjdeme ještě nic, tam neskočíš. Káma, skočím. Ježiš, mě se to seklo. Ne, vrať se. Ne, opouštěj. Ale? Ne. Paní, ne. No, tak jsme umřeli. Tak to se seklo. Kdo mi neřekl, že nám neutrč. Pojď, dáme ještě jednu hru, pak dáme něco jiného. Jsi na Bed Warsu? Jsem na lobby jedna Bed Wars. Lobby mi je ukradný. Tej 20. Jsou 60. Stačí 20. Takže dělej 20. Dělej! 13, 14, 15. Do? Dělej! Do? 16. Já vidím to. Tak klikej, dokud se někdo neodpoví. Dělej, klikej. To nejde. Jseš tam. Fakt? Jo. Hustý. Tak a pojď k červenou. Modrý. Tak a mapa Winter. A pojďte to. Winter je tady. Jaký je Winter? Winter, to je taková ta zimní, kde polovina lidí neví, kde je postel. A fakt? Mm. Hop. Tak, ahoj. Čau. Sayonara. No, já tě zachráním. A dělej znova to. Dělej, máš 15 vteřin. Hele, já ti chci ukázat, jenom pak se podívej do videa, hele. Jedna. Hele, jak to zvládnu a nebudu na zemi, budu ve vzduchu, prostě skočím. Já mám se taky brně. 5, 4, 3, 2, 1. Ježíš. Hej, Winter. To je Windstyle. Winter, jak to říkám. A my jsme hlasovali pro Winter. No, a proč není? Protože prohrálo. Ale Winter je na nic, tak já jdu na železo, jste tak na mě. Ahoj. O, luxus skin. Máš to zaheslovaný, že bych se připojil. Ulimba. Ukaž se mi. Pojď doprostřed, dělaj. Počkej. Jdeš doprostřed? Jo. Nebudu riskovat přece. Jo, tak ale musíme rychle, protože to... Jako. Tak koukni, kolik mi ještě chybí a koukni, jestli tam někdo je. Kousek a nikdo tam není. No, půlka. A nikdo tam není. Mě teď víš, jak vypadne. Jo, to je dobré. Chuť. Je to neva. Já klidně půjdu. Oh my god. Stejně za chvíli umřu. Ježišmarjo. Co se stalo? No. Stačí, aby si udělal jeden blok dopředu. Já vím! Jo! Mami, chytré! Jaký pomoc! Já mám meč! Maminko! Pozor! Na. Oh my god! Zou na nás! Já padám! Umři! Sundal jsem jednoho. Pojď si proč splejt. Udělej kalhoty, poty a helmu dvakrát, jo? Nemůžu, promiň. Proč? Takže teď je budou útočit. Nebudou. Já to tady kryju, vem si chestplate, počkej, tě hodím chestplate. A udělej to. Please. Já jdu útočit. Na koho? Na zelenou. Proč? To se mi chce, ne. Na. Udělej mi to brnění, já to na. Proč mi to dáváš? Protože já umřu. Já taky. Já jdu taky útočit. Jo, tak. Ale na někoho. My jsme hej, ale zelený. Ale Ulimba je borec. Ulimba. Jo. Woo! To je ten hezký skin, ten co chci. Kde jsi? Zabijem. U koho? Zelenýho. A kde? Teď zabil za mě. A kde jsi tak jistý? Neprotřed. Matenej. Tý imitila. Aha, já myslel, že to, že u nás to bylo. Hej, jo, mám na chestplate 3, počkej, anebo mám na meč, počkej, já nám udělám dva meče, 2, 3, 2, jo, pojď sem. Chceš ten level 1 nebo level 3? Aha! Ježišmarjo. Jo, dobře von. Počkej, jaký je? Pojď sem, za mnou. Kde jsi? Tady. Na, level 2, jo. Jo.
Měl jsem jenom 7 ironů. A počkej, ne, v pohodě, úplně ne, dobrý. Teď udělám chest plate. A no, nemusíš mi dělat brnko, jo? Jo, už ho mám. Všechno? Jo. Dělej. Jdeš se mnou? No, já jsem tady. Tak. Tak. Počkej, co ti chybí? Brnko a kalhoty. Chest plate. A level 2 máš? A co? Meč. Jo. Já mám taky už brnění. No, a já můžu jít. Počkej, počkej. Hele, tenhle potřebuje česku, je tam radost jde. Hele, žlutí jsou jenom dva, tak pojď na žlutí. Počkej, počkej, já dám ještě jednomu tady česku. A tomu dám brnění. Takže. Já ten byl taky na hudu. Má, stůj. Počkej, já nemůžu. Ne, to by ne. Ulimba. Uli. Ulimba. Tady máš. Mír. Ještě ti hodím máč. Tady máš. Ježišmarja. Vole, vy jste sviňáci. Počkej, už jsou jenom modrý mezi náma, teda červený. Co se děje? Jdou na nás! Fakt. Já ho zabiju. Kdo ne na nás? Červený, červený. Počkej, sám. Zničili jsme žlutý, jo. Super. To je pohoda. Tak jdem teď. Počkej. Co máme? Viděl jsem tam červenýho nahoře. Jo, je tam nahoře. Máme by vůbec ohraničenou postel. Jo, úplně nádherně. Ježiš, to len měl nás. Já to tady asi budu muset postavit. Ježišmarja, jde do mě. Jo. Pomoc. Tak. Tralalalalalala. Pomoc. Pozor, jde na nás červené. Já ho zabiju. Ohni, Olimbo. Ježišmarja. Zabil tě? Ne, mě ne. Olimba ho zabil? Nevím, ale já jdu ohraničovat postel, protože my nemáme vůbec ohraničenou postel. Fakt? Jo. To je hezký. Koukej, mě se tohle z toho hodně líbí, já jo. Co to je? Hoďa, hustý, to jsem tam neviděl nikdy. To musí být nový, ne? Ne. Jinak, jestli nevíte, tak je to gamerovo server. To jsem si říkal, i v mém videu. Fakt? Jo. Hele, truhle, já tam dám brnění. Já jsem si dala brnko a... Počkej, já tady dělat tomu dám brnění. Stevena. A oni budou teď na nás, jo, takže Stevena, bacha. Stevena. Jo. A oni, až pomůžu všechny ti. Zabijeme. Pomůžu ti, kámo. Ty, až všechny zabijeme. Pomůžu ti. Jo. Tak na ně půjde. Co vej. Jdou na nás. Ne. Hele, pozor. Zabij ho. Sundej ho. 1, 2 zdobí, hoši. Je mi to líto, ale s dovolením. To spokaj děl, ty pointe 3. Neměl dělat. Zabiju. Umři! Zabili jsme ho! Jo. Modrý jsou super. Ty jsi taky někoho vypla. Mhm. Nějakýho zeleného. No, já jsem byla u tebe, víš. Ale počkej, toho jsem si chtěl... Hele, tady je nějaký modrý. Jo, my jsme modrý. Hele, někdo 5 zlata nemá třeba. Hele, červený. Nejde na nás, ale zabiju ho. A jdu na ně. To jsme jenom my a červený. Pojď, potřebuji krumpít. Nemůžu tady. Šup. A dělej, pojď mi pomoct, já jim to chci zničit takhle cestu. Jo. Tak, super. Teď to můžu vyhodím. Tady to, ježiš, luk jsem nechtěla vyhodit. Yeah. Trhám! Pomoc! Hele, zlato. Potřebuji jedno jediný zlato. To je dobře, pomoc. Já. Na co? Na luk. Jaký? Dvojku. Super, dáš mi nějaký, jakýkoliv. Já mám jenom dvojku, Áďo. A já potřebuji ten šíp. No. Jo, tak já tě udělám a donesu. A jídlo. Jídlo taky. A dělej, nebo umřu. Kde jsi? Já nechci umřít. Kde jsi? No, známe. Pojď sem. Máš ho v truhle, úplně dole vlevo, vezmeš to? Jo, dobrý. Dík a ještě jídlo. Takhle to dělá gamer s Jirkou, já to bude. Nebo někdo s Jirkou. Jídlo na. Počkej, já si dělám. Ne, dobrý, už se tě ho tady nahazal. No pozor, on ti ho vezme u Limba. Mám ho. To je blbec. Kolik máš? Počkej, ne, já ti dám. Dobrý, mám 20. Hodil jsem ti 3. Dobrý. On 30. Tak mi dej, já mám jenom 4. A já taky pod... Máš v truhle. A mám jeden gold. Jo, vidím to, dík.
Hele. Oh my god. Víte vy, co je u mě ulembe. Formát, mám půlku srdíčka. Adame, u mě. Mám půlku srdíčka. Dělej. Jsem mrtvej. Hm? To nedám, hele. Jdou po mně úplně. Já to chtěl udělat. Strange potion. Sice jsme... Uhněte! Oni ti tady lezou. Ty a bacha, já dělám to. Chody. Jo, to je super. Tudu! U mě! Krumpáč, krumpáč! Ne, bacha, počkej, on uhne. Podkopej ho. Limbo! Limbo, slyšíš mě? U mě, u limbo. Zdolení. Ty mi budeš říkat, co mám dělat. Tak na to zapomeň, chlapečku. Musím dělat, co chci. Tak? Jo, já jsem to dělala. Jo, tak to. Ale mám čtyři ty, čtyři štěstíčka, hlavně mi to neberte. Na streamu to pak bude vidět. Teda kecám na závěr. Já mám... Jo! Co mám, oh, já jsem dostal štěstíčka trojku. A to je stejně silná jako exploit. Není, tak je to lepší. Jo, trojka. Mám pocit, že jo. Já vás nevidím, tak. Kde jste? Sundali jsme ho? Ne. Jo, oni mě úplně trefili přímo. Nejde to nějak přiblížit ten pohled? Jak? Ne. Ale ve starší verzi to šlo, no. A oni po nás jdou jak myši na konec. Disco party! Teď to nechvětneš. O, úplně barevný jsem si to dal, tak krásný. Hej, koukej, jak je to enchantment. No, to jsou grafiky. Asi. To je jakoby textura. Já nevím, kde jsou, já bych to nevzpílela. Pomoc! Ne, pomoc! Dal jsem si jednu lahvičku. To přijde. No, nevím. To je normální? Jo. A ty to je loser, kámo. Pomoc, jak vypadám? Úplně normálně. Ale už to mám asi dobře. Jo, kur. Už to mám dobře, hala. Já jdu útočit. Udělejte mi schody, abych se pak mohl vrátit. Už to je. Umři. Umři. Pomoc! Druhej, vrát se. Zvládnu. Takhle ti zastřelí, kámo. Je tak to ti nedaru na mýho právě. Nikdo kromě mě, do volna, nebude. Ahoj. Jo, já ho zabiju, neboj. Ne, nížel to. Trefil jsem se. Hej, ale dobře mi. Dáváme si ty červený. Ono by nebylo špatný třeba střílet od žlutejch, jako. Ty vogy, oni, no, jablíčko, no, oni střílí ze strany, oni střílí ze strany a umřou. Ach jo. Skvělou výbavu. No. Ach jo. Potřebuji. Já bych potřebovala jít ke žlutejm. Tam se nedostaneš. No právě, ale já bych tam potřebovala. Potřebuji 10 těch ironů. Proč? Na level chest plate 3 a na meč 2. Ani já nemám trojku. Já budu. Teď jsem se... Já si pořídím Matildy. Matildy si, ti jsou na nic. Mám... Je, to je na nic ohraničený. Mám čtyři Matildy. Hmm. Co se děje? Je! Já můžu, na co kašlu. To mě přibližu a dost silně. Pohodě, já mám to hodně dobrý věci. Mě by zajímalo, až to mi má. Já, ty jsou pořád daleko, ty jsou pořád daleko. Jenom mě tam štve ten zastán. On tam dělá to stejně. Je, od zelených mě zastal. Jo. Hm.
to jako jenom dostáváme gold jako. Ale někdo tam dal Matildy. Kde? Červený tam dal Matildy. Oh shit. Už jdou, Matildy. Jo, ti spadnou a stejně to je zastavěný, aby mě nesestřelili. Já jdu do nich. Pusťte mě do nich. Pusťte mě. Aha, pomoc! Pomoc! Zničte cesty! Zničte cesty! Já mám Matildy. Pomoc! Au. Zničte cesty! Všichni zničte cesty! Pomoc! Pomoc! Neníč jo. Musím to zničit. Refa. Já se bojím. Hele, já schodila! Tak? Jo! Nebo ne? Jo! Už tam je jenom jeden dem. Půjdem dva, dem. Ty vole, který idiot to tady schodil. Co? Adio, já umřu, bacha. Co to dáme zpátky? Tam zajde, tam je to. Ježišmarja. Dělej, pojď, skoč to. Váš. Já se bojím. Počkej, že to tady postavím, pe. Maminka, zachraň mě. Dělej, pojď. Já mám. To dáš, máš víc než já. Dobrý, jsi tady dobrý. Ježišmarja. Mám to u nás. No, taky si myslím. Ne u nás, ale už jsou jako u nás. Jo, pohoda, jdem. Já nejdu. Ježišmarja, on mě zabil. No, co říkám. Ale ne, v pohodě. Se bojím. Já potřebuji hodně ironu zas. To je docela dlouhá hra, jak dlouho už natáčíme. To máš půl hodiny. Už. No. Tyjo, tak ti vidím, kdo na to bude koukat potom. Oh, už dělej na alerty. Tak? Že by mi stačil dvajkavej chest plate. Ale to je pohodička. Já chci se jim moc shiftem. Hele, kdybych to takhle kryla, tímhle, a ten druhej by třeba skákal, aby ho stříleli a já tam s shiftem běžel, tak když máš umřel. Někdo je trefil. No, já je trefila, no. A umřeli? Ne. Zatím, že už. To je špatný. A to já teď změním. Au! Tak já jdu, mějte se. Mějte se, lidičky. A jo. To zvládnu. To vzpomínat dobré. Nebrešte. Loučení je těžké, ale já se vrátím, že? Tak střílejte. Já vidím. Který to pako. Střílejte, dělejte. Boj. Pohoda. Hej, pohoda, fakt. Jsem tady. Vidíš mě. Vidíš mě? Jo, tebe vidím. Tyhle. Jsou daleko. Nevím. Hele, je blízko, počkej, já ho sundám. Juhu, ahoj Jira. Hele, šup. Aha, já si vidím. To je dobře. Nevím, jsi po mně. A i po mně. A jako ten, co je nahoře, ten dělá co je to? Je nějaký nahoře? Jo, jde ze zhora úplně ze zhora. A jo. To sundáte? Nejsem jistá. Jo, hele, sundalo u Limba. Jo. Hele, já mám asi volnou cestu. Já tady nehodlám odstřelovat. Hej, už se schoval. Fakt? Jo, můžeme tak jdi. Pojď. Už ne. Tak, jsem úplně blízko, fakt. Teď vypadni, Limbo. Mě prozradíš. Vidíš mě? Já tě vidím. Jsem úplně u ní. Úplně mega hodně. Já mám špatný look. Já si počkám, až tady bude, já udělám otvor a zabiju ho. Drží shift, je tam. Není tam, teď jde. Já se pojím toho ze zhora, protože... Tam nikdo není. Toho jsme zastřelili. Ha? Jo. A jo, vidím to.
Je tam pořád ten červený. Jo. Jo, jde po mě vůbec. Hej, ale u Limbo. Jdem. Oni jsou čípsi, oni umřou a hned mají brnění. A už jsou, oni se spawnou ve prostřed normálně. Ne, zbrně, jo, to jsem viděl. Jsou čípsi. Střílej tam vše. Za chvíli to skončí. Neskončí. Ono to může samo skončit. Jo. Jak to? Sakra, ono to nejde. O, to by bylo podvádění, když za jedno, i za jedno to železo dáš jeden a kdybys měla jedno jakoby železo proměnit za 9. pojď budeš mi dát spoj s bohu. Jo! Trojka. Dáš mi dvojku, jo. Proč to mi házeš? Ty máš trojku, ne? Já nemám, já umřel. No, tak pojď si tady. Nemůžu. Já když tady budu pořád. Tak já jdem tady. Hele, pozor, jeden jde nahoru. Střel toho. Já jsem pořád tady, vidíte mě? Kámo. Dík. Co je? Teď mě někdy vrátím. Tak. To mě opnitě. Golu. Jo. To je u nich? Jo. Nebo ne? Jo. A jsme v prčicí. Nečma. To neřeš. Já se vracím. Se nevracela. Jdu si proto. No, dej mi to. Co? Pozor, chtějí ti to vzít. Ale my jsme čtyři. Já jsem měla blbý věci. Dej mi ten kluk. Já ho nemám. A jak to? Já jsem ho dala tamtomu. Ty jo. Nebo já ti udělám nový. Když to bude explosive bomb, tak... Hele. Je to mezi dvouma. Harante, srabáckej. Počkej, on je na cestě? Ne. Ale on nemá meč, protože do mě šel kluk. Hej, já mám pocit, že má. Nemá, hele. Ale no, má tak no. To jsem v prčicích. Pozor! A pojďte, sundalo! Sundalo u Limba! Jo! Wow! Sice sundal i mě, ale sundalo u Limba, prostě to je boraz. Hej kámo, až se na to video díváš, tak... U Limba, fakt dík. Jo. Ech kámoš, hele, tu udělám. Ne, neudělám. Mám přesně na sebe. Napiš mu, co na to podívá. Jako u Limba. Ale dík, jako. Že... Ať se na ten kanál podívá. Podívej se na to. Hele, mě někdo hází jabka. Já vím, on to hází ten Steve. Hej, dík taky, bore. Počkej, co jsem chtěl? Něco mi chybí, lidi. Krumpáč. Bloky. Trefa. A krumpáč. Oh my god, tak, já jdu do nich. A za chvíli tato hra stejně skončí. Jo. To ukončí. Co teda? Jo. Tolik followů jsem ještě neměl. Jak se snaží? Hele, už jdem do sebe. Napínavý souboj mezi modrým a červeným. BOOM! Jo! Tyba, teď mě málo se střelilo. Zahle, červený další umřel. Jo! Jdu k tobě. To je krás. Teď už budou mít všichni, nebudou mít... Ještě jeden. To je jedno, hele, on je tamhle. Pomůžeš mi? Já ho vidím. Ne, počkej, pomůžeš mi, já to rozkopu. Čekaj, já to takhle ze zhora týkám. Tak pojď! On je tam. Umři. Smazáme. Sundal jsem ho, to byl bez věcí. Tak jdem. Jsem ve prostřed, dělej, pomož mi. Jsem tam, taky. Pomož mi. Vidíš, on tady stojí a čekaj. Tak jdem na ně rovnou. Ne, počkej, uděláme stejný. Dělej, pomož mi. Pojí, jo, oni mě schodili. Běžte někam. Nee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 e
Vybíráte to železo? To byste mě naštvali. Já to kežnu ten pro železo, tam jich budeme mít strašně. Jo, tak to je pravda. Teď jich zelenej. Nejdu. Musí to tady kryt nějaký borec. Jo. Až přijde. Jo, super, tady mám swordy dva. Dva šípy. Já vím, já jsem tam dala jeden sword. No. Super. Já můžu taky střílet už. Jo, on je jeden už žlutý titan, sráč. Pardon. No, a to je ten dobrý, a to je ten dobrý, ten co mě sundává. On jde už žlutej. To je borec. Tak já si udělám meč a jdu na něj. Jako to nech ho. To si nenechám. Nech ho. Prosím, nech ho. Jsem si to tak trošku nevypočítal, lidi. Bohužel. Ale já mám luk zase. Nechte, jakej? Jedničku. Já taky, ten je i v druhu. Ty kámo, dík. Co udělal? Zase mi házel věci. Myslíš, že tak asi věří, že bude ve videu. Oh, Zetroid. Ne, Umbaza byl Zetroida, to je dobře. Jo, ale ten Zetroid není dobrý. Je, ten Zetroid je u těch zelených. To není on. Je to on. Není. Je to on, protože ten mě zabil. Já vím, že to není on. Já vím. Ne, tak mě zabil Kepo. Jo, tebe zabil nějaký dlouhý jméno. Tebe zabil Martisak. Hele, umíraj, mohli bysme na ně. No, tak ty vole, to je deb. Ježiš, pojď. Kámo. Já nebudu. Ježišmarja. Tak on mě chce střelit, kámo. Jsi trošku dobrý. Je, Matildy, ty vole, blbý Matildy. Tirám ty hajzle. Ne, že mě odbouchneš, kámo. A mám vybuchující luk. Jdeš ke žlutým, jo, sraba. Hej, mám vybuchující luk, kámo. Hej, oni mají základnu u žlutej. Běžte do nich. Dělejte. Dva jsou u žlutej. Je, Matildy pitomí. Já jim tady rozkopu cestu do prostřed. A běž teda červený horší. Teda holka. Dějte! Oni jsou už žlutej. Já jim tady ničím cestu. Běžte! Prosím! To dáte! Pojď! Teď. Jdem, já končím. Jdem všichni do červených. Dělejte, pojď! Jedené ve prostřed, dělej, všichni jsou tady pryč. Ale ještě jeden do červený. Pomoc! Oni mě sundali. Můžeš jít, máš volnou cestu, dělej. Fráš, pojď. Pojď. Bojím, pojď do prostřed. Jo, to děláte. Pojďte, já kryju naší základnu. Ale nebojte, přijde. Hele, modrej. Jo, my jsme modří. Co je? Fráš. Ježišmar, já se bojím. Tady to nedáš. Drahej, zpátky. Dělej. Tráš, pojď. On tě zabil. Jasně, ty debile. Ty debile. Kurvaný ty vole. Já? Jo, ty. No, nadávajme. Sorry, ale já mám fakt nervy. Tak si to nevylejvej na mě. Ale hova. A cože? Jo! Plácni! A ještě je musíme zabít. To je v pohoda, oni nemají výbavu. Pojďte, pomožte mi. Všichni pomožte. Meč. Pomožte všichni. Bloky jsou mega. Pojďte, nejsou, můžeš jít do vzduchu nebo se zakopat. Útok, jeden je u červený. Jo, vidí, hele, červený jde k zeleným. Hele, tak už jsou jenom červený jde k zeleným. Ne, už jsou jenom tři. Pojď, zeleným. Jdu k zeleným. Kde jsi pro železo? Sraví, se tady schovám. Čekaj, já si udělám asi železný máč, proč to... Běž! Já se bojím, co to má zabít, to za výbavu. Kašli na to. Jsem tady. To zabiju. Zabiju tě. Jo! Sundal jsem ho! Tak už jsou jenom dva. Pojďte, pomožte. Rychle sníst. Počkej. Hej, chybí mi dva goldy a mám pro tebe... Hele, vidím modrýho, to seš ty. Dávejte pozor, aby nás nesejmuli, jo? Mami. Nahoře je červený. Není. Kde? Už jdou po mně, Kde? Ty po mně střílí. Mami. Jo, vidím ho, já jdu ze zálohy! Jde na nás. Ukryj to, jo. Jo, sejmu. Ne, nesejmu, on sejme mě. Pohoda.
Já ti udělám meč. Jaký? Železnej. Fakt? Jo, mám dva. To jsi byla hodná. Pojď si pro to. Počkej, já nám udělám obou to chestplate 3. Kde to je? Počkej, já ti to přinesu. Dobrý, jsem tady. Ty vole. To, tak chestplate 2 teda. Chestplate 2. Dík. Dej ho do česky. Jo, úplně dole vlevo. Jo. Máš ho? Udělám brnko. Dáš tu stičku. O, svědědlo. Na. Hej, tady pojď do Česky. No, kde? Kam to dáš? Dolu vlevo, dolu vlevo. Já toho víc nemám. Super. Hele, co jen dva zase? Jdem. Pomožte. Jdem do prostřed. Pomožte. Nemám klumpík, nemám nic, jo? Jaký ne, ale jsou zničený, takže klumpík nepotřebuje. Musíte pomoct. Ale jdem všichni, no to je krásný. Nesmíme zapomenout, hele, tady je. To je krásný. Máte ho! Jdeme tři. Hele, už drhá. Běžte. Sunáme ho. No, dobrý, jo. Je dole. Nemá šanci. Dobré, hele, vyhráli jsme. Jo, je to naše. On má legendáry. Bude u zelených. Nebude. Tak kde si myslíš, že bude? Podle mě bude u žlutých, ale já půjdu tady těm. Jo, tak to jsou zelený. No. Já si doplňu železo, zkusím štěstíčka. Já jdu ke žlutým. Tak. No, u žlutých není, protože... Oh! Já mám bowl 2. A 27 a jo. A tady je meč. Víte, jaký není? Klupík. Tak je u červených už. Počkej, není tady schovaný. A je to ne. Tak kde je? Hej, vylez, ukaž se. Počkej, mám nápad. Já to tady třeba nikdy odcházím. Ne, není tady. Tak já si koupím štěstíčka, třeba dostanu legendární. Jo. Ale to pochopu, já nikdy nedostanu. Hele, žádný kluky. Chestplate 1. Vyhráli jsme! Jo. Jo! Jo! Kdo ho zabil? Ne, on spadl. Jo. Vidím to. A nebo ho to schodil. Jak se jmenovali? Jeden byl Ste. Jo, Ste byl. A ten druhý byl... U Limba. On není na tomhle lobby. Já. Oh, mám radost. Tak dáme ještě jednu hru nebo ukončíme? Ukončit. A dám už míč. Tak to bude asi konec videa, takže se s váma loučíme, já i snad Terka. Jo. Tak a čau. Čau.